Pěkný den, milí posluchači. U dalšího dílu našeho podcastového i folklorního zpěvníku vás vítá Kateřina Kovaříková. Města i vesnice udržovaly od středověku obchodní kontakty. Přeprava zboží mezi nimi byla zajištěna vozy, které řídili formani. Formanskou živnost regulovaly formanské cechy, které určovaly technické požadavky, ceny za přepravu či pravidla bezpečnosti. V roce 1788 bylo formanské řemeslo prohlášeno za volnou živnost. Formani přepravovali plátno, bavlnu, víno, obilí, luštěniny, tabák, olej, lihoviny, ryby, suroviny, nářadí, nástroje, ale i dopisy, peněžní zásilky a balíky. Když bylo všechno naloženo a na cestu připraveno, zapřáhl forman začasného jítra koně do vozu, udělal před nimi tenkým koncem bičové násadky tři kříže a zatahal koně na čele za hřívu, aby se posilnili na cestu. Výprava trvala mnoho dní, někdy několik neděl i měsíců. Jak uvádí Alojz Jirásek, forman byl na svůj povoz, na své koně, vůbec na svůj stav hrdý. Sebe, vůz i koně vše v plné výpravě i slávě rád dal namalovat, ovšem třeba potulným umělcem, a obraz ten, dost hrubě vodovými barvami namalovaný, věšel doma na stěnu své jizby. S koňmi, s povozem se forman nerad loučil a rozloučiv se, nemohl na ně zapomenouti. Dobře to vyznačuje známé, že starý forman nemůže-li jezdit, alespoň bičem práská. Dnešní písničku o formanovi zpívá valašský zpěvák Vojta Goláň. Ať se vám pěkně poslouchá. Hore dědinu, formání jedu, já před hospodu, koně futruju. Kdo tým koňom dal švarný šohaj sám, chtěl on ošidit hezké děvčátko, ošidil se sám. V polánském šeňku propil halenku. Přišla pro něho galánka jeho. Milý, pojď domů, beru na vojnu, beru velice, plaču děvčice. Tak to byla písnička v podání valašského zpěváka Vojty Goláně. A ještě malé doplnění. Několikrát do roka přijeli formani domů na krátký oddech, aby uviděli rodinu a hospodářství, o které za jejich nepřítomnosti pečovaly ženy. V těžkém okovaném koženém opasku se zámkem přinášely značné výdělky. Na počátku 17. století přepravil formanský vůz náklad o váze 1 tuny. V polovině 18. století to byly skoro necelé 3 tuny při zápřahu 2 párů koní a od roku 1747 byla omezena maximální váha nákladu na 3360 kg. Aby nedocházelo k poškozování cest, bylo stanoveno, že formanský vůz musí mít šířku kola minimálně 7 palců, tedy 18 cm. Tolik tedy dnešní díl našeho i folklorního zpěvníku. Pokud vás podcast zaujal, můžete si jej poslechnout spolu s jeho předchozími epizodami na našem webu www.ifolklor.cz. Nový díl vychází pravidelně každé úterý a pokud byste chtěli podpořit naši činnost, budeme velmi rádi. Naslyšenou příště se těší Kateřina Kovaříková.